vždy jsou plní nápadů. Dneska si povíme více o tom, co znamená držet rovnováhu. Tady jsou všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý ačik. Houkačka houká. A tak odlétají. To je jeviště. Jsme v divadle. Ale kde jsou všetečkovi? Někdo se mýte. Je to účinkující. Snaží se, aby se krabička udržela na té první. A teď další. Udržuje rovnováhu, aby nespadly. A přidává další. Pánička. Zkouší je znovu udržet v rovnováze. Hází kladivo tak, aby udrželo rovnováhu na vázičce. Jejda. Kolka drží rovnováhu. Klobouk drží rovnováhu. I trubka je v rovnováze. I koště drží rovnováhu. Plechovka drží rovnováhu. Prachovka drží rovnováhu. Kbelík drží rovnováhu. Všechno se snaží držet rovnováhu. Plno věcí udržuje rovnováhu. To je pikabu.
přilétají všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý ačik. Co to bylo? Někdo je za dveřmi. To je autíčko, co jezdí samo. Zastavilo se. To je lano. Snaží se udržet rovnováhu. Čikitý a Čik udržují rovnováhu. Další lano. Tudlu se snaží udržet rovnováhu. Balancuje na laně. Další lano. Velký hůl taky drží rovnováhu. Všichni balancují na laně. To je pikabu. Jejda, držte rovnováhu. Pro pánička, hopla, držte rovnováhu. Balancují na sobě. Pro pána, no tohle. Tady jsou všetečné kruhy. Posadí se velký hů, tudlu, čikitý a Čik. Pa, pa, všetečkovi.